Před 2 lety přišlo občanské sdružení Nebovická tvrz s projektem Vraťme náves Nebovidům. Obyvatelům se nelíbilo, že náves nemají. Do té doby zde totiž byla pouze velká zatáčka. Původně v tomto prostoru, kde se dneska provedly ty úpravy, byla zahrada, která patřila přilehlé tvrzi, respektive dvoru. Když dvůr byl zrušen, část této nevyužité zahrady byla použita pro zřízení hřiště školky. Ovšem v pozdější době v Nebovidech ubývalo dětí, takže se zrušila nejen obecná škola, ale i ta školka. Na podzim roku 2013 sdružení požádalo o dotaci. Jsme využili nabídku nadace VIA, která otevřela taky grantový systém pro občanské iniciativy. Byli jsme vybráni spolu s dalšími 5 projekty. 300 tisícová dotace pokryla 3/5 nákladů. Zbývajících 200 tisíc sdružení získalo z dalších zdrojů. Na návsi pracovali především místní obyvatelé. Ten projekt spočívá v tom, že si vlastně sami vytvoříme tu náves, že si ji sami vymyslíme společně s architekty samozřejmě, co tady chceme mít, co by se lidem líbilo. Takže ve výsledku tady máme vlastně pergolu, která slouží jako autobusová zastávka. Máme tady labyrint pro děti, je to vlastně takový kamenný prvek, kde děti vlastně hledají cestu, která je v souvislosti s historií Nebovid a Nebovické tvrze. Vysadili jsme alejové stromy, máme tady lípy, které jsou typické pro naši vesnici. Oficiální otevření návsi proběhlo 4. října. Návštěvníci mohli vidět mažoretky a akrobaty. Vyvrcholením programu byla projekce na Nebovickou tvrz. Kristýna Frimlová, Televize Kolín.